Dobrý den. Dnes si ukážeme, jak jednoduše lze ovládat náš virtuální server zakoupený na bezhosting.cz pomocí KVM. Do prohlížeče napíšeme adresu https://kvm.bez-hosting.cz. Zobrazí se nám přihlašovací stránka, kde vyplníme login a heslo, které jsme obdrželi e-mailem. Přihlásíme se a zde již vidíme seznam virtuálních serverů, které máme nakoupené. V tomto případě pouze jeden. Vidíme, jak je server nakonfigurován, kolik má procesorů, kolik má garantované paměti a hard disku. Můžeme změnit heslo, můžeme se podívat na login. Když si klikneme na konzoli, zobrazí se nám nové okýnko a již vidíme náš virtuální server. Každému se může stát, že provede nějaký nešťastný zásah a toto je jediná cesta, jak se k serveru dostat. My se můžeme přihlásit. A jsme přihlášeni přes KVM v našem virtuálním serveru. Jak jednoduché.